Čau, tady Týna a vítám vás u Týny Talku. Jo, je to jako Týny Show, ale bude to jenom můj příběh. Jednou jsme si udělali výlet do Německa a cestou, když jsme jeli do Německa, jsme se rozhodli, že půjdeme do Teska něco nakoupit. A když jsme dokoupili, mamka vykládala zboží, tak ten košík se najednou rozjel dolů. Nabral rychlost jak raketa do vesmíru a jel přímo do takového nového bílého autíčka. A jak dojel, tak ho to škráblo, celý ten zadek auta to seškráblo. Mamka úplně, že oh shit, a že ujedeme. No, z ničeho nic vynořil pan takový Němec v obleku. Prostě si kráčel k tomu autu a už se poznali, že jde přímo na vás, už si jde pro vás a útočí. My nerozumíme ani slovo německy, ano. Došel k bílému autíčku a začal něco nadávat německy. Nikdo z nás nerozuměl, co říkal, ale řval a máchal rukama kolem sebe. Tačka z auta vypozorovala, že mamka má asi průser, tak zakročil. Tačka něco německy umí, takže něco málo. A týpeček, že prostě má 3 dny nový auto, kožený sedačky a že má škrábanec na zadním tom a že si to budeme pěkně platit a že na nás zavolá policii a tak. A tačka se začala jako omlouvat, že tady manželka Gabriela, a když dořekl to jméno Gabriela, tak Němec najednou prostě přestal nadávat, přestal machat rukama, hodil pohled na mého taťku, začal tam německy vyprávět něco o tom, jak jeho přítelkyně se jmenuje Gabriela a jak si ji vezme a jak spolu budou navždy. A celý zaláskovaný šel nasedl do auta a odjel. Jo, neměli jsme pokutu za milion. Jo, pohoda. Já děkuji za to, že jste věnovali čas, který už vám nikdo nevrátí, na to, abyste se koukli na tohle video. A čau, u dalšího videa! Čau, ty hajzle. Čau, čau všichni. Ne, to neříkám, kámo. Čau, ty mé! Takže, doufám, že to bude slyšet a jestli ne, tak se zblázním. Ty mé, jestli mi do toho budeš mluvit, tak tě zabiju. Není to tam slyšet? Já furt nahrávám!